V zoo ohrada v Hluboké nad Vltavou uhynula losice. Její smrt zavinil neukázněný návštěvník. Hodil jí do výběhu sušenku. Tato nevhodná strava byla pro zvíře osudná. Kvůli smutnému případu chystá Hlubocká zoologická zahrada zvláštní opatření. Losy jsou na potravu velmi choulostivá zvířata, jsou to v podstatě potravní specialisté, kteří se živí především listím a kůrou stromů. A i v zoologické zahradě dostávají speciální krmivo. Pokud se takovému zvířeti podá něco, co patří lidem, dochází k velmi rychlým otravám, pomnožení bakteriálních nákaz v žaludcích a většinou následně k úhynu. K nezodpovědnému chování dochází v zoo poměrně často. K úhynu došlo například u srnce nebo domácí kozy. K událostem došlo i přesto, že u výběhu jsou informační tabule upozorňující, že lidé nemají zvířata krmit. Zoologická zahrada proto připravila letáky s informacemi, které návštěvníci zahrady dostanou ke vstupence.